Ako by ste zhodnotili vývoj zápasu? Tak v začátku jsem se trošku trápil, dělal jsem hodně chyb, hodně mi to lítalo, celkově to bylo takový chaotický tenis, ale podařilo se mi to uklidnit po pár gemech, dostat se do toho, trošku ho rozběhat a snažil jsem se spíš otvírat kurt, zakončovat do prázdnou kurtu a taky ho nechat udělat nějaké chyby. A celkem se mi to dařilo. Takže hodnotíte svůj výkon pozitivně, ano? Jo. Připravený do dalšího kola, do hlavní soutěže? Jo, určitě. Jsem rád, že jsem tady vyhrál tu kvalifikaci. Zvyknul jsem si na podmínky, trochu na tu nadmořskou výšku a těším se na hlavní soutěž. A ohledom úrovně, moment zatím, jak to hodnotíte? Prosím? Ohledom úrovně turnaje. Úrovně turnaje? Jasně. Hráči a obsadeně, keď tak. Tak teď všechny turnaje jsou těžké, každý hráč je dobrý, každý má dobrou kvalitu a je třeba bojovat o každý míček. Děkujeme.